čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Ještě než začneme s touhle chujovinkou, máte dole v popisku mou facebookovou stránku a můj profil. Takže znásilněte tlačítko like, přidávejte si mě a posílejte mi virus Zika. Jestli si chceš se mnou zahrát nějaké hry a máš PlayStation 4, tak si mě přidej jako Tefa Play 13. Jedna z krasovky. Tři palosky. Tři palosky. Zduřte a kuřte mentálové, kurva. Už zase po dlouhé době reakce, jste rádi co? Dneska budeme zase reagovat na video s názvem Moje první video. Jak všichni víte, tenhle typ videí je nejhorší matroš na YouTube. A proto na něj uděláme reakci, muahaha, jsem zlá. Připravte se, udělejte si popcorn a jdeme na to. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dobře si spoložil tu kameru, teď ti uvidíme chlupy v nose. Dneska bych chtěl upozornit na to, že po tomhle videu dostanete ebolu. Že příští týden v sobotu budu točit Minecraft a Ultimate Chicken Horse. No ty vole, to je upozornění jak cip. Takže doufám, že na tohle video dáte like, odběr, koment. Jak kurva můžu dát na video odběr, píčo, ty už musíš mít aktualizovaný YouTube z roku 2050. Like, odběr, koment. Odběrujte moje dvě videa, které už tam jsou. A... No máš nádherný jazyk, běž na mis jazyka ty vole. A potom v neděli a samozřejmě nesmím zapojit na World of Tanks, takže... Takže v neděli jsme všichni v prdeli. Ještě udělám... Ještě udělám možná takový krátký střih. Si děláš prdel už ze mě, seru na editovací programy. Tak a... Chtěl bych jenom upozornit na to, že... Ty vole, už netoč, odumíravají mi mozkové buňky, si horší než alkohol. A budu točit i World of Tanks, takže doufám, že se vám to bude líbit, tohleto video se vám určitě líbí, takže dejte like, odběr, koment. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus! Heč, mám v prdeli meč a z toho videa křeč, můžete mi vysvětlit, proč tohle dělají? Sorry, že tohle video bylo krátké, ale vám to určitě nevadí. Udělejte si na tuhle sračku názor sami, já jdu hrát modrou kachnu, vyčelujte kozičky a čus bambus.